Stojím tady s Jardou ve stánku Foxu a koukám na jejich úžasné nástrahy. Jardo, pověz nám o nich něco víc. Tak my se zabýváme už 26. rok výrobou krmení. Hlavní naším výrobním sortimentem je boilies v různých řadách. Dneska, když vemu, co se týče průměru a druhů, tak máme 80 různých typů boilí, od průměru 10 až do průměru 30. Takže hlavní výroba je boilí. Máte i něco pro feedraře? Pro feedraře máme mini peletky, které jsou bostrované v kelínkách, anebo dumbbellsky, což je vlastně takový válečkovitý tvar boilí. A samozřejmě, co ještě se hodí hodně, co berou feedraři, jsou 10 mm plovky. Já vím, že kromě těch vašich skvělých kyblíků jste konečně začali vyrábět i menší balení, je to tak? Tak menší balení vyrábíme už nějaký rok, ale začali jsme vyrábět menší průměry. Dneska je poptávka po menších průměrech, který se hodí hlavně k rychlému chytání, protože samozřejmě na ty menší kuličky je víc záběru než na ty větší, takže to jsme zařadili letos do nabídky. Vlastně ve všech řadách boilí, co děláme, jsme zařadili 16 mm boilí a chystáme během sezóny i 12 mm boilí. Máte na tuhle sezónu nějaký nový příchutě? Příchutě máme vlastně v řadě mystery nový úplně. Hlavní, a to teď koukám tady podle zájmu lidí, nejhlavnější teď je pomeranč ananas, o to mají opravdu největší zájem. To jsme dneska během dopoledne vyprodali opravdu, já nevím, 40-50 kg. Další z příchutí je oliheň chobotnice, játra krab a frankfurtská klobása koření. Tohleto boilies je určený na rychlé chytání pro rybáře, který opravdu mají půl den nebo víkend a nemají víc času a chtějí rychle chytat ryby. Takže to je řada mystery, která je určená pro tohle rychlé chytání. A na ještě rychlejší chytání, protože dneska chodí rybáři na ryby třeba jenom po práci 2, 3, 4 hodiny a chtějí chytat na boilí, tak pro ty máme tady tu speciální řadu rozpustného boilí, takže to boilí není vařený a okamžitě vlastně po vhození do vody se rozpouští. Je to prostě taková v podstatě boilí peleta, ale má to stejné složení jako tohleta naše vlastně nejluxusnější řada Legend Ranch. Takže to obsahuje moučky rybí, přetrávený mořský proteiny, mléčný proteiny, extrudovaný ptačí zoby a spoustu tekutých potrav právě pro tu rychlou atrakci a rychlé chytání. Já jsem na tohle moc rád, sám se přiznám, že k vodě se dostanu strašně málo. A to znám, musím se přiznat, že trošičku konkurenci, kdy to začali nabízet možná dřív než vy. A funguje to úplně bezvadně, to je daleko praktičtější, prostě když je člověk na hodinku, na 2 si sednout, opravdu se to vyplatí. Určitě se tady u Jardy zastavte. Mimo to ještě tady vidím krásný DVDčko. Já se přiznám, že už jsem ho viděl, protože Jarda byl u nás ve studiu. Pověz nám o něm něco. Tohle DVDčko je takový dárek pro rybáře, který jsme natočili. Udělali jsme 30 000 kopií a rozdáváme ho zadarmo, jak tady na veletrhu for fishing, tak po rybářských prodejnách. Na tom DVDčku vlastně najdeš hlavní film, je vlastně o chytání kaprů na velkých vodách, kde jsou návody, jak třeba sestavit udici, jak zatraktivnit nástrahu. A dál je tam krátký video o lovu amurů, rozhovor třeba s Petrem Šimoničem, který loni chytil ve Francii kapra přes 35 kg. Je tam reportáž ze závodu zemplínského kapra na Slovensku ze zemplínské šíravy, kde se nám podařilo vyhrát a vytvořit všechny nové rekordy. A pak je tam samozřejmě i návod a popis jednotlivých řad boilí a jak je nejlíp použít. Jardo, já ti moc děkuju a musím všem doporučit, pokud budete kolem, zastavte se tady a zeptejte se Jardy. Ze vším vám moc rád poradí a jejich výběr, jejich boilí je úplně neskutečný. Jardo, děkuju. Já děkuju za rozhovor. Koukám tady na nádherný čluny, nádherný motory. Mám tady Jirku. Jirko, co nabízíte? Nabízíme širokou škálu nafukovacích člunů, zrovna taky lodních motorů od různých značek. Povíš nám něco o těch motorech víc? Přejdeme se a tě můžeme rovnou ukazovat. V každém výkonu doporučujeme jiný druh motoru, jinou značku. Například v 3,5 koních doporučujeme Mercury, váhově, cenově vychází velmi dobře. Pak máme škálu elektromotorů, každý elektromotor má různý výkon, buď to dálkové ovládání může mít, pak je to rozdělený ještě dle výkonu, jak jsem říkal, 2 koně, 1 kůň. Další benzínový zajímavý motor je 2,5 od Suzuki, 2,5 koně, váhově i cenově vychází nejlíp. A v 5 koních je velmi zajímavý Mercury, taky váha, cena velmi dobrá. Co je teďka, na co se lidi nejvíce ptají? No, hodně je zajímají tyto elektromotory, protože jsou za zajímavou cenu a
navíc to má sklopnou hlavu teda oproti konkurencím, že se to zmenší do auta. Já se musím sám přiznat, že vlastně elektromotor sám na člunu používám. A je to skvělá věc, je to velmi skladný, vydrží to v dnešní době opravdu strašně dlouho. A opravdu to rád používám, nemusí se člověk skoro o nic starat, je to opravdu super. Myslíš si, že i ten trend je, že ty elektromotory budou čím dál tím častější a častější? Určitě zákazníků přibývá. Je to jakoby nový trend, který v Čechách hodně lidi začínají jezdit na vodě. Kam si myslíš, že ten vývoj půjde? Bude se prostě zmenšovat nebo výdrž baterií? No, je to hodně o baterkách, to trošku lidi odrazuje váha baterií. Některý díky tomu přecházejí na benzínové motory kvůli váze baterií. Posouvá se nějak jako výkony u těch elektromotorů? Vím, že to dřív bylo, že člověk když potřeboval popojet nebo něco takového. Určitě, teďka je špička na trhu, dva koně elektromotor, který vlastně v této cenové kategorii konkurenční motory jsou od nějakých 620 000 vejš. Jirko, já ti moc děkuju a pokud jdete mít cestu kolem, zastavte se tady. Stojím tady ve stánku Nordic Stage před krásnýma proutkama, mám tady Vaška. Vašku, řekni mi, co nabízíte. A nabízíme tady pruty na přívlač, je to vysloveně speciálka. Firma Nordic Stage se zabývá pruty jak na ultralehkou přívlač, tak potom i na, co se týká tu střední přívlač. Takže těch prutů je tady v úzovkách docela velké množství, je tady spoustu novinek a máme tady ať už pruty od firmy Nordic Stage, od firmy Extreme Fishing, potom nový japonský pruty, těch prutů je tady opravdu docela dost. Vím, že tady máte dokonce proutek, který chcete představit až v květnu. Máme tady novinky, máme tady tykom prototypy, jsou to pruty 15, je to k 15letému výročí firmy Nordic Stage a ty pruty v současné době máme tady vystavený prototypy, který zákazníkům ukazujeme. Co se týká výroby, tak opravdu budou k dispozici až v květnu. Podělí se i s náma o ně? Určitě. Tak máme tady v podstatě pruty od Nordic Stage, je to prut 15, je to z Bursunová série, z Bursunové blanky, v podstatě nový sedla. Ty pruty v současné době mají i velké ohlasy u zákazníků. To samé v podstatě série 15 je teď i u firmy Extreme Fishing, bude to prut, který taky bude k dispozici až v podstatě v tom květnu. Já vím, že vy se strašně zakládáte na poctivý práci, na dobrých blancích. Co je v tomhle novýho? Ty pruty jsou lehký, jsou ty pruty hodně rychlý a je to zase v úzovkách úplně něco jiného, co zákazník od toho může očekávat. Takže pokud si to vemeš do ruky, tak uvidíš sám, jak ten prut je lehunký. Já se přiznám, že už jsem tady u vás byl a na proutky jsem koukal, jenom jste tady měli strašně narváno, tak jsem vás nechtěl úplně zdržovat. Jak jsi spokojený s návštěvností? Tak návštěvnost pozitivně vnímám to, že zákazníci chodí a v podstatě už není to jenom takový, že by si přišli podívat. Jo. Vyžadují hodně technické rady, podpory, vidí, že i tady ty pruty jsou na nějaký úrovni a snaží se vyhledávat i tu technickou podporu. Už to není jenom takový to klasický masivní. Jo. Zákazníků chodí, řekl bych, že hodně, v současné době i ta přívlač se začíná dostávat do takového toho popředí. Já to naprosto chápu. Každý, kdo pojete kolem, určitě se tady zastavte. Ty proutky jsou nádherné, ta váha mě překvapila a to zpracování je krásné. A hlavně kluci vám tady moc rádi poradí. Vašku, já ti moc děkuju. Není zač, mějte se.